Jiří Novotný, gol a dvě asistence. Jirko, takový zápas jste zatím na mistrovství nezažil. Jaké jsou pocity z něj? Přeci jenom ten soupeř nebyl z těch nejlepších. No, tak samozřejmě nechci to nějak přeceňovat a nechci podceňovat tým Francie, ale to vítězství nebo ty moje body, to na tom nějak nezáleží, ale samozřejmě, že to byl jeden z těch slabších soupeřů a už to zážíme za hlavu a soustředíme se už na další zápas. Cítíte, že na té vaší formaci se projevuje to, že jste vlastně spolu celou přípravou, že si na sebe stále více zvykáte? Tak určitě, jako já, jak jsem říkal už v novinách, já s Vampim a už jsem asi 8. týden a Kašpi u nás asi 5., takže určitě jsme zvyklí na nějaký akce a na nějaký signály, který máme v útočném pásmu a víme o sobě, takže to je jedině plus. Co jste si říkali po tom vašem gólu, poměrně kuriozní situace, vlastně Filip Novák napálil Michala Barinku a od něj se odrazil po... No, tak to nebylo nic nacvičeného, protože jsme ani moc neměli čas nacvičovat ty přesilovky a tam jsem ten puk náhodně odrazil ke mně a já jsem to trefil z jedničky a naštěstí to tam propadlo. Protože to Michala docela bolelo, ta hrána. Asi jo. No. Co ta třetí třetina, bylo to vloženě už o tom šetřit cíly? To ne, jako já si myslím, že jsme trošku přestali hrát a Francie dala náhodný gól, ale potom jsme si to polídali a dali jsme ještě jeden gól v přesilové hře a výsledek 6-2 hovoří za vše. Počítáte s tím, že ti další soupeři už budou jedině těžší a těžší? Tak samozřejmě s tím počítáme, že jo, teď máme Nory, potom Švédy a potom uvidíme, na koho půjdeme. Já jsem říkal, já nechci podceňovat sílu mužstva Francie, ale ty zápasy určitě budou těžší. Díky, ať se daří i dál. Děkuju.